Věnujte tyto chvíle sám sobě. Všemu pozitivnímu a pravdivému. Vnímejte své tělo. Začínáte se cítit pohodlně, uvolněně, příjemně. Všechno rušivé uvnitř i kolem vás se ztrácí a mizí. Zaposloucháváte se do měkké melodie hlasu, který vás přivádí do hlubšího a hlubšího uvolnění. Uvolnění, které přináší harmonii a klid. Cítíte, že vše, co potřebujete, je tady. A právě v této chvíli. Volně a klidně dýcháte a začínáte cítit, že každým nádechem vstřebáváte novou energii, novou sílu. Můžete se uvolnit, aniž byste ztratil pocit kontroly. Cítíte klid a mír, který se okolo vás rozprostírá. Jste prostoupen pozitivní energií větru a řeky. Myslíte na to, čeho jste již dříve dosáhl. Víte, že život vám přinesl radost i úspěch. Obrazy představ se vynořují kolem vás. A vy je můžete usměrňovat a řídit. Ležíte klidně na břehu řeky. Slyšíte vzdalující se hukot peřejí mocného proudu. Cítíte se pohodlně a příjemně. Přijímáte sám sebe. Důvěřujete si. Jste zcela klidný a soustředěný. S každou novou představou začínáte chápat smysluplnost a přirozený řád přírody. Řád a smysl její existence. Začínáte cítit soulad a souznění s tímto řádem. Začínáte cítit soulad a souznění s přírodou. Naplňuje vás hlubokým klidem, bezpečím a jistotou.
dovolujete si prožít svoji existenci se všemi svými chybami a se všemi svými přednostmi. Přijímáte se takový, jaký jste. Harmonický akord peřejí podporuje vaši jistotu. Stálost říčního toku je silou vašeho přesvědčení. Stálost říčního toku je silou vaší sebedůvěry. Polarity života vás neohrožují. Vše závisí od vašeho vlastního úsudku a přesvědčení. Jste tvůrcem svého života. Je ráno. Dotkly se vás paprsky slunce. Již teplé, ale ještě svěží. Svěžest je ve vzduchu. A cítíte, jak vstupuje někam hluboko do vás. Chce se vám hluboce nadechnout. A ono to jde. Jde to se hluboce nadechnout a vdechnout to svěží, čisté, to, co je ve vzduchu. Zdá se, že je to život sám, který se do vás dostává nozdrami, ústy, konečky prstů, ušima.
začínáte chápat. Uspokojení pochází z přijetí života. Z hlubokého souznění s životem. Z nesmírné pozitivity. Dovolujete si říci sám sobě ano. Svým vnitřním pocitům, obrazům, představám i zkušenostem. Všemu, co se stalo, je a bude. Neboť v onom ano je smíření s minulým a odvaha přítomného. Smířením se vše minulé stává lehkým a vy se celým já můžete věnovat svému bytí. Vytváříte součást vesmíru, jehož vlastním prostorem je vaše nitro. Znáte smysl svého konání. Jehož cílem je moře vesmírného života. Jste klidný a můžete si přát, co chcete. Věnujete tyto chvíle sám sobě. Všemu pravdivému a pozitivnímu. Ležíte klidně na břehu řeky. Slyšíte vzdalující se hukot peřejí mocného proudu. Cítíte se pohodlně a příjemně. Přijímáte sám sebe. Důvěřujete si. Jste zcela klidný a uvolněný.
myslíte na ostatní. Obracíte se na ně s myšlenkou důvěry, porozumění a lásky. Neboť to, co dáváte, dostáváte zpět. Vše, co vyzařujete, vrací se znovu k vám. Rozhodl jste se věnovat všemu a všem lásku a pochopení. Nabízíte tyto dary a zpátky je zase dostáváte. Lásku a pochopení. S plynoucím časem se pomalu vracíte do svého bdělého vědomí. Cítíte se odpočatný, osvěžený, načerpaný pozitivní energií a silou. Svěží, klidný a harmonický. S jasnou perspektivou a nadějí.